Když se díváte na interiér, může se vám zdát vyšší nebo širší, než je doopravdy. Není v tom žádná magie. Říká se tomu vizuální geometrie. Vertikály vytahují místnost nahoru, dělají vyšší stropy, i když nežijete zrovna v penthouse. Horizontály naopak rozšiřují místnost, dodávají jí vzdušnost a prostor. Hlavně v případě, když je místnost malá. Tyto principy fungují nejen v architektuře, ale i v textilu. Svislé pruhy, záhyby nebo kolejnice u závěsu opticky vytahují strop. Horizontální pruhy nám pomáhají roztáhnout místnost, zejména v úzkých pokojích. A teď si představte, jak důležitou roli hrají závěsy, žaluzie a rolety. Není to pouze způsob zakrýt okno, je to nástroj, kterým se může změnit vnímání prostoru, světla a pohodlí. Interiér není o metrech čtverečních, je o vnímání. A správný textilní systém od Alzer může snadno změnit architekturu vašeho domova, bez rekonstrukce.